Děkuji panu senátorovi. Poprosím členku tibetského parlamentu v exilu, paní Yudon Okutsang. Once again, Tashidelek, and I really am very honored and thankful to Honorable Jitka Setlova and Jiří Oberpfeiser, the two vice presidents of the Czech Senate, for hosting this important event, conference here on Tibet in the Czech Senate. Takže dovolte mi, abych ještě jednou vyjádřila poděkování za to, že se koná tato velmi významná a důležitá konference v Českém senátu, a to především tedy dvěma místopředsedům, paní místopředsedkyni Jitce Seitlové a panu místopředsedovi Senátu Parlamentu České republiky Jiřímu Oberpfälzerovi. We are very mindful that this conference is also happening at a very critical time when EU presidency is with the Czech Republic. So the vice presidents take another credit for that, for hosting it at this very important juncture. And at a juncture when there is an autocratic country threatening and kind of invading another weaker and smaller neighbor, which to all of us really draws parallel to China's aggression in Tibet and in other areas. So this is a very crucial parallel that I draw, that we have this autocratic, powerful governments who are indefinitely ruling their country with no protesters within their country. So we, as a European Union, or whether we are as Tibetans, we want to be partners in really cherishing the values of democracy, freedom, rule of law, and of course Europe has this great kind of ethos of multilateralism, which is also very, very important. My si teda také velmi dobře uvědomujeme, tak jak tady zaznělo z úst obou předřečníků nebo všech předřečníků, tu skutečnost, že tato konference se koná navíc vlastně v době, kdy Česká republika předsedá Radě Evropské unie, což samozřejmě, jak zaznělo, není úplně běžné, aby se řešila otázka Tibetu, ale jak už tady také zaznělo, jsme vlastně svědky toho, jak jiná autokratická země nebo země s autokratickým režimem ohrožuje svého menšího a slabšího souseda. A my v tom samozřejmě spatřujeme právě tu paralelu toho Číny a jejího přístupu a přístupu její vlády, která v podstatě neomezeně vládne v této zemi k ostatním zemím. To znamená, že ať už jsme zde v Evropské unii, ať už se bavíme o nás, o Tibeťanech, bavíme se prostě o lidech, kteří chtějí bojovat za země, které jsou založeny na principech demokracie, svobody, právního státu, a je velmi důležité, že se bavíme o tom, jak se vyhnout tomuto nebezpečí. We are a three-member Tibetan parliamentary delegation. We have Kusho Tembayambela and Wangdu Tojila, three of us. We are here and we are going to be in three other countries, in Lithuania, in Vilnius, in Sweden, Stockholm, and in Amsterdam, to really bring in pressure, to actually appeal for pressure on China, to work on durable peace and resolution of the Tibetan conflict. Naše delegace tibetského parlamentu v exilu se skládá tedy ze tří osob. Je to moje osoba a mám tady dva kolegy, kteří mě doplňují na naší cestě po státech Evropské unie, protože kromě České republiky ještě navštívíme litevský Vilnius, švédský Stockholm a nizozemský Amsterdam, a ve všech těch místech budeme právě jednat na stejné téma, a to je snaha vlastně apelovat a vyvinout tlak na Čínu, aby došlo k řešení vlastně toho problému a té otázky mírovým způsobem. We are delighted to start a tour in Prague, because Prague historically has a very, very special place in the hearts of Tibetans as the country where His Holiness has visited at least 11 times. And he had this extraordinary friendship and relationship with the late Václav Havel, the first president of Czech Republic. Nesmírně nás teda těší fakt, že toto naše evropské turné začínáme zde v Praze, v místě, ve městě a v zemi, ke kterému mají velmi vřelý a srdečný vztah všichni Tibeťané. A je to především díky tedy přátelství, výjimečnému přátelství jeho svátosti Dalaj Lámy s prvním prezidentem Václavem Havlem. Jeho svátost vlastně díky tomuto vzácnému osobnímu přátelství navštívila Českou republiku už 11krát. We also are aware that the Czech public
and civil society is very, very active in the support of Tibet. We are also very, very thankful to our friends of Tibet in the Czech Senate, and we have Senator Rabas here with us. We are also very, very grateful to him. Jsme také vděční a uvědomujeme si, že česká veřejnost a občanská společnost si je vědoma situace v Tibetu a že nás podporuje. A stejně tak jsme vděční za to, že se nám dostává podpory i na parlamentní úrovni, což je samozřejmě důkazem toho je i přítomnost pana senátora Rabase, který je vlastně tedy šéfem té skupiny přátel skupiny Tibetu. The Speaker and the Deputy Speaker of the Tibetan Parliament in Exile sends their warm greetings to all of you, especially to the honorable members in the Czech Senate and to all the people of Czech Republic. Dovolte mi, abych také při této příležitosti tlumočila srdečné pozdravy jak předsedy tibetského exilového parlamentu, tak místopředsedy, kteří tím zdraví samozřejmě všechny své ctěné kolegy v Senátu parlamentu České republiky, ale také všechny Čechy. So we are here to drive a few points which I might say very briefly. The first one, which actually I'm very grateful that both Her Excellency Jitka Setlova and Yuri Obel-Pfizer, both of them really actually stressed on it that Tibet has never been a part of China. That is one thing that we want to drive, that to refrain from accepting this Chinese narrative of Tibet being historically a part of China. Naše mise tady v Evropě má samozřejmě několik konkrétních cílů a jestli mi dovolíte, tak bych je velmi stručně shrnula. Tím prvním cílem je něco, co tu zaznělo z úst obou místopředsedů, jak paní místopředsedkyně Seitlové, tak pana místopředsedy Oberfalzera, a to je to, že Tibet nikdy nebyl součástí Číny. A jedním z těch našich cílů této mise je vysvětlit, že je důležité v podstatě v uvozovkách nenaskakovat na ten čínský narrativ, který se snaží tvrdit opak. China is doing this as a precondition to Tibetans also when we are negotiating with them to accept that Tibet is a part of China. And they're doing this to get support from the international community so that they do not have to negotiate with us. So it really doesn't help in the negotiation between China and Tibet. Čína navíc využívá vlastně tento narrativ nebo tento předpoklad, toto tvrzení k tomu, aby vlastně si ho kladla jako podmínku pro jednání s námi a využívá vlastně toho i při jednáních s mezinárodní komunitou, aby právě se vyhnula tomu přímému jednání s námi. Proto je pro nás tak důležité, aby tento narrativ nebyl podporován. And we would like to urge you to treat Tibetans as a people and not as a quote-unquote minority of China. That's why we want you to also recognize the Tibetan people's right to self-determination. Proto bychom vás chtěli na vás, abyste v podstatě tento narrativ nepřijímali a abyste při tom, když hovoříte vlastně o obyvatelích Tibetu, tak abyste nehovořili o národnostní menšině v rámci Číny, ale abyste hovořili vlastně o Tibeťanech jako takových, protože to bezprostředně souvisí s právem na sebeurčení Tibeťanů. We would like EU and the Czech Republic to ensure a principle of reciprocity when it comes to relationship with China. I was told in the session today that EU has this partnership, competition and systemic alliance with China. Rivalry with China, rivalry. So with all that in mind, I think it's important that you also have a principle of reciprocity where when it comes to the use of democratic space, because China is really misusing the democratic values that we all have and to spread their fake news and their disinformation, at the same time not allowing any kind of democratic or freedom within their country. So that I think we should keep in mind. Secondly, physical access to Tibet and China. They are not doing that. They are in our countries, in the free world, but when it comes to people going, whether it's Americans or Europeans, they are very particular who they allow inside their country and in Tibet. Tak. Další věc, na které bychom chtěli apelovat, je v podstatě dodržování principu reciprocity při vztazích mezi členskými státy Evropské unie a Evropské unie jako takové a Čínou, kdy v podstatě zaznělo také v průběhu dopolední části konference, že Evropská unie vlastně uplatňuje takový dokument, který se opírá o přístup k Číně v několika oblastech, kde je to vlastně jednak oblast spolupráce, pak je to oblast samozřejmě konkurence, nebo kde jsme si vzájemnými konkurenty a
pak je to otázka vlastně té systémové rivality. Ale je důležité, aby tedy byl dodržován ten princip vlastně reciprocity, protože se to týká toho, že v podstatě Čína se snaží využívat vlastně těch výdobytků moderní demokratické společnosti k tomu, aby vlastně šířila ty svoje dezinformace, ty svoje fake news, ale přitom ve své vlastní zemi neumožňuje jakoukoliv opozici nebo šíření opačných názorů, a proto je tedy důležité, aby se ten princip reciprocity uplatňoval, protože to také souvisí s možností zajištění přístupu do země, kdy Čína samozřejmě velmi úzkostlivě si hlídá, koho vpustí na své území nebo na území Tibetu, zatímco požaduje pro své občany bez jakéhokoliv problémů vstup do ostatních zemí světa. We would also like you to strongly oppose Chinese government's interference in the selection of our important religious leaders, particularly the next reincarnation of His Holiness the Dalai Lama. That's very crucial. Musím zmínit také další požadavek. Apelujeme na to, abyste odsoudili jakoukoliv snahu cizích zemí vměšovat se do procesu vlastně jmenování a výběru našich spirituálních nebo našich duševních a církevních vůdců, především tedy do toho procesu reinkarnace příštího Dalaj Lámy. And the Czech Republic and as the president of EU at the moment can also, work to allocate a budget on Tibet-related events and to appoint a special coordinator, if possible, for Tibet, if not for China. A v neposlední řadě vzhledem k tomu, že Česká republika předsedá Radě Evropské unie, tak bychom byli rádi, kdyby v podstatě na úrovni Evropské unie vzniknul konkrétní fond, který by podporoval vlastně aktivity, které směřují směrem k Tibetu, a bylo by vůbec hodné, kdyby Evropská unie měla například stálého koordinátora v ideálním případě pro záležitosti Tibetu, a pokud by toto nebylo možné, tak v ideálním případě, nebo tak potom koordinátora pro záležitosti Číny. And last two important points that I want to make is there needs to be a European version of the Global Magnitsky Act. There should be like a human rights sanctions regime, where Chinese officials who are human rights offenders are penalized in our soil, in European soil. A myslím si, že v neposlední řadě by také bylo vhodné, kdyby existovala nějaká evropská verze Magnitského zákona, která by umožnila vlastně uvalit sankce na ty čínské představitele, kteří se dopouštějí porušování lidských práv, a tím by jim bylo znemožněn vlastně přístup na evropskou půdu. Last but not the least, we really encourage European legislatures to join this International Parliamentary Alliance on Tibet. It is a cross-party international group of legislatures that is initiated by the Tibetan Parliament in Exile to work, to promote and support the cause of Tibet. So thank you so much, and we really look forward to working together in cooperation with the Czech Republic and with EU to resolve the crisis in Tibet. Thank you so much.